Dobrý den, já vás vítám v novém videospravodaji a zároveň v novém roce, i když je to videospravodaj ještě za měsíc prosinec 2018. Na úvod řeknu jednu pozitivní zprávu. Díky tomu, že se podařilo poměrně dost ušetřit na odpadovém hospodářství, bylo to přibližně 100 000 za celý minulý rok. Díky tomu, jak nově třídíme a svážíme odpady, tak jsme se rozhodli, že vám opět dáme slevu na ten následující rok. A bude to tak, že všichni, co jste vyváželi plasty, dostanete slevu 30 Kč na občana a pokud jste měli málo komunálního odpadu, to znamená do 500 litrů na osobu, tak dostanete slevu dalších 60 Kč. Pokud jste měli komunálního odpadu mezi 500 až 1000 litrů na osobu za rok, tak budete mít slevu 30 Kč. A ti ostatní, kteří měli hodně komunálního odpadu a do toho systému se až tak nezapojili, tak slevu další nedostanou. Takže v nejlepším případě můžete dostat slevu až 90 Kč na občana pro následující rok. Mám tu také jednu opravu tištěného zpravodaje, protože jsem připravoval články dopředu ještě před zastupitelstvem a na zastupitelstvu jsme nakonec neschvalovali provozní řád kulturního domu a budeme ji řešit až na dalším zastupitelstvu, takže tento článek o provozním řádu neplatí a budeme jej řešit ještě jednou. Určitě jste si taky všimli, že je hotová sokolovna a ta je dodělaná už i z dvorního traktu, takže sokolovna už je kompletní. Chybí pouze jedna věc a to je spodní kamenný sokl, který už jsme nestihli dodělat z důvodu klimatických podmínek. Musí se dělat, když bude několik stupňů nad nulou. Je všechno připravené, takže až nám to počasí dovolí, doděláme tuto poslední věc a máme hotovo. Chtěl bych tady poděkovat za spolupráci sokolům a hlavně Radkovi Ulrichovi, který technicky řešil všechny věci kolem této stavby. Takže ještě jednou díky jemu i vlastně samým místním dodavatelům, protože fasádu dělal pan Zikuška a výměnu oken pan Daněk. Je teď také náročnější období na zimní údržbu, tak buďte prosím tolerantní, snažíme se to dělat nejlíp, jak dovedeme, ale samozřejmě, když přijde tolik sněhu, jak přišlo teď, tak to nejde všechno dělat dokonale a budeme samozřejmě rádi, když nám s tím pomůžete a aspoň před svým domem budete chodník udržovat, aspoň v té době, když vždycky napadne hodně sněhu, protože to strašně moc pomůže. Díky moc. V sobotu 5. ledna se bude konat tříkrálová sbírka. U nás ve Velaticích budou chodit dokonce tři skupinky. Už loni chodili, protože nás je tady hodně, také hodně přispíváme, tak i letos buďte štědří. Na závěr bych vás taky chtěl pozvat na jednu větší kulturní akci, která tady bude v lednu. Je to tradiční hasičský ples, takže jménem hasičů vás určitě všechny zvu 26. ledna v kulturním domě. Dobrý podvečer, dnes máme 12.12. a právě skončila vánoční besídka třídy námořníků a zahradních skřítků. Všem přejeme krásné Vánoce, poklidný advent a pěkný, klidný nový rok. Šestnáctého prosince jsme sem do kulturního domu pozvali Pavla Helana na vánoční koncert a nepozvali jsme samozřejmě jenom jeho, ale hlavně i vás. A vy jste přišli, bylo vás tolik, že jsme museli nosit do sálu další židle, což mě vždycky před každou kulturní akcí těší. Myslím si, že výběr Pavla Helana byl celkem dobrý nápad, protože jeho písničky jsou takzvaně vlídné, říká se o něm, že je to vlídný písničkář a to se k Vánocům hodí a stejně tak jako vánoční koledy, které tady hrál, dokonce i na fujaru, takže to bylo opravdu příjemná vánoční atmosféra. Thank you.
Na Štědrý den bylo odpoledne tradičně zpívání u vánočního stromu, kterého se letos ujali Maruška a Jirka Severovi, za to jim děkuju, protože jsem se už bál, že podance Severové to nikdo nepřevezme a o tuto tradici přijdeme, ale nestalo se a oni s dětmi nacvičili představení, které vám tady na Štědrý den ukázali. Jsem rád, že vás tady bylo hodně, že je to akce, na kterou chodíte, popřejete si tady k Vánocům a je to takové příjemné nastartování těch vánočních svátků a doufám, že nám vydrží i pro příští roky.